možné, že můžete dostat ban za to, že sprostě mluvíte. Ale já! Čede. Čede, moment. Já jako Vojtěch Agrelus, abyste věděli, tak jako Vojtěch se nevzdávám různě nadávání do kurev, píčky, kundy, anebo čubiny, do různých pixelů a postav různých her. Já se to nevzdám, čede. Jako Vojtěch, tak i já se prostě nevzdám a je mi jedno, jestli Twitch bude nadávat nebo bude proti tomu. Já se nevzdávám.